Přirozeným centrem Brna je náměstí Svobody, které vzniklo jako jádro kolonizační trhové vsi na počátku 13. století. Jeho dominantami jsou Morový sloup z roku 1680, spolu s Kašnou z roku 2006 a originálním hodinovým strojem, který byl postaven o 4 roky později. Z významných staveb na náměstí zmiňme například Dům pánů z Lipé a Kleinův palác. Druhým velkým náměstím v centru je Zelný trh s Dietrichštejnským palácem, divadlem Reduta, jednou z nejstarších divadelních budov v Evropě, a s tradičním tržištěm, jemuž vévodí Kašna Parnas z konce 17. století. Pěšky z centra dojdete pohodlnou procházkou na hrad Špilberg ze 13. století. Z předního královského hradu a sídla moravských markrabat se postupně staly mohutná barokní pevnost, nejtěžší vězení rakouské monarchie, proslulý žalář národů a vojenské kasárny. V roce 1962 byl prohlášen národní kulturní památkou a dnes je jedním z nejvýznamnějších brněnských kulturních center. V centru se také nachází množství sakrálních staveb, z nichž nejvýznamnější je katedrála svatého Petra a Pavla. Na jejím místě původně stál ve 12. století hrad s kaplí. Po jeho zániku zde vznikla samostatná románská bazilika, přestavěná ve 13. století na gotický chrám, který byl upravován v 15. a 16. století a barokně přestavěn ve století 18. Jeho současná novogotická podoba pochází z přelomu století 19. a 20. Návštěvníkům centra Brna by také jistě neměla ujít stará radnice a měnínská brána. Stará radnice je nejstarší světskou stavbou ve městě. Její historické jádro svěží vzniklo kolem roku 1240. Budova byla poškozena za švédských válek a její opravou, dokončenou roku 1660, byl pověřen brněnský stavitel Jan Křtitel Erna. Měnínská brána je jedinou dochovanou bránou brněnského hradebního systému. Původně 4-patrová věžovitá stavba byla postavena kolem roku 1500. Brno se může pochlubit také významnými funkcionalistickými stavbami, z nichž nejznámější je vila Tugendhat, která byla postavena v letech 1929 až 1930 ve svahu pod Černopolní ulicí. Nejvýznamnější evropská funkcionalistická stavba německého architekta Ludwiga Miese van der Rohe je o to cennější, že se jedná o jediné dílo tohoto tvůrce z předválečného období, dochované téměř v původním stavu. Vila byla roku 2001 zapsána do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO. K dalším funkcionalistickým objektům v Brně patří hotel Avion, který je dílem slavného architekta Bohuslava Fuchse, nebo některé stavby v areálu brněnského výstaviště.